už se všichni moc těšíme a vidíme se zde tam všichni. Pojďte s náma a už se těším moc, jo. Ahoj. Se bude prodávat na YouTuberinku můj nový merch. A jsou teda tady tyhle ty náhrdelníky úplně úžasný a já ho mám teda na sobě. No a já vám asi už můžu prozradit, jakoby v čem to spočívá, protože asi si všichni všimli jste, že je to jakoby polovina srdíčka jenom. A tak já vám chci říct, že já mám tuhle polovinu, tady to, kde je napsaný Annie. A vy si budete moct koupit srdíčko, kde je vlastně ta druhá polovina, na které je napsaný Kejmol. A vlastně je to úplně skvělý, protože můžeme třeba vyfotit fotku, jak takhle jakože si dáváme ty srdíčka k sobě a jsme jakože spojení a přijde by to strašně skvělý. Jsme tu. Je tady zatím málo lidí, tak je to fajn. Za chvilku bude mít Anička na očko stage rozhovor, tak se na něj těším. Těším se, budu tam se Simou. Snachty ne? Už tady čekáme půl hodiny. Už mají zpoždění, ano. Lidi, na koho se nejvíc těšíte teď tady? Na vás dva. Annie, musím řekl tu smutnou zprávu, jednu? Jedna smutná zpráva je, no, ale tak možná se tady ještě objeví dneska, že? Někdo nám zaspal trošku. Doslova, no. Řekni to nahlas. Nachty, to vůbec není divný u něj, že jo? Ale máme takový malý překvapko, takovou náhradu. Přesně tak. Annie dorazí, to se nebojte. Na YouTuberingu 2019 tady v pražských Letňanech máme další hosty. Jsou to lidi, který tady ten DAF, který je tady u nás, moc dobře zná, proto jsou tady ostatní, že jo? A je to prosím pěkně Annie Kejmol a do Sima. My vás tu vítáme. Původně měl být tady Nachty, ale ten prej zaspal. Annie, co ty? Kolik jsi stávala? Já jsem stávala asi o půl sedmé, protože jsem z Brna, takže jsem se měla asi 3 hodiny, nám to trvalo, takže já jsem se přestala. Tu cestu jako tak budujete, posouváte, sbíráte, že jo, lidi a tak podobně. Tak samozřejmě to může mít i stínou stránku. Je něco, co jste vyloženě museli obětovat kvůli tomu, abyste byli, kde jste? No ten čas, to se tak nějak všechno propojuje. Já si začínám uvědomovat, že třeba natáčením videí a stříháním jsem denně trávila minimálně 3 hodiny, když jsem byla mladší, tak hodně času jsem tomu dala, možná i zážitky, ale nelituju toho, jsem ráda, že jsem tomu ten čas věnovala. Chci říct ještě jednu věc, se kterou strašně nejsem stotožněná, hrozně mi to vadí, a to je to, když tvůrci tvoří videa, který nejsou vhodný pro mladší publikum, respektive nejsou dobrý vzor. Já třeba točím videa, který se snažím vyloženě určovat, aby byly dobrý pro mladší publikum, aby se věděli, jak chovat, nemluvím zprostě. Neřídíš rychle třeba. Neřídím, ano, přesně o tomhle mluvím, prostě, když někdo vyloženě natáčí videa s nenávistí a s prostýma slovama a takhle, tohle mi hrozně vadí. Protože je to, ty malí lidi, malí fanoušci to sledujou a... No, zvedněte ruku, kdo by chtěl být jednou takhle daleko? Dobře. A teď se samozřejmě nabízí otázka, ty bláho, tak co, můžu se taky dostat takhle vysoko, můžu uspět, mám to rovnou vzdát. Mm-hmm. Tak řekněte jim, jak na to, co mají dělat, aby se to povedlo? Já si myslím, že nejdůležitější je sebevědomí a cílevědomost. Protože... Bez toho se podle mě člověk jako ne v YouTube, ale celkově ve všech, v celém životě nikam nemůže dostat. A obě dvě tyhle vlastnosti se dají posilovat. Sebevědomí si můžete zlepšovat. A co je ale podle mě taky jako další úplně důležitý a nezbytný bod, je podpora rodičů a okolí. Já třeba upřímně, kdybych neměla rodiče, kteří mě nepodporovali, tak bych nebyla tam, kde jsem vůbec. Co vám dokáže jako totálně zlepšit náladu? Ještě teď nebo předtím? Ty lidi, který to baví. A u kolegyně sushi, že jo? Miluju sushi. Ne, to je hezká otázka. K tomu chci říct, že já se snažím si dělat dobrý den a dobrou náladu z různých maličkostí a mohla bych vyjmenovávat do nekonečna, co všechno mi dělá dobrou náladu. Tak jak jsi řekl, sushi. Koláčka, dorky. Jakýkoliv jídlo, miluju jídlo. Ale jinak miluju pozitivní energii od lidí, obětí kamarádů, co moje kamarádi, rodina, lidi, kteří se usmívají jen tak pro nic za nic.
No já chci říct, ať si dnešek hodně užijete, ať se usmíváte co nejvíc to jde, protože úsměv je největší dar, který můžete komukoliv dát. A řekněte blízkým, že je máte rádi a budu ráda, když i za mnou přijdete dneska a těším se na vás. Mám vás ráda! Oh, Annie Cable do Seema, holky, my vám strašně moc děkujeme. Bavte se, určitě se třeba ještě někde tady v Davu potkáme a můžeme pokávosit, aby samozřejmě taky, že jo, to je jasná věc. Děkuji. Bylo to úplně skvělý a sledovalo to spoustu lidí, tak jsem strašně ráda. Mně se strašně líbí ta pohovka, úplně skvělá. Tak je pohodlná nebo není? Je skvělá, je fakt pohodlná. Jo, je pohodlná. Nedá se tam moc. Ale jo, dá. Ale možná by se tam dalo něco postavit na ty pušky. Myslíš víno třeba? Třeba. Novej merch už je tady. A takovejhle úžasný náramek. Ča, zapadla na druhou stranu. Tady, za mnou, chcete ještě jednou? Tak se to vystůjte. Chceš ještě jednou? Proč ne? Mně se to hrozně líbí. Čau.
vlogu. No, to tady měl super. Je to lepší než tom vedlejší, tady té hale 4 je to lepší. Určitě. Proč? Protože to jsou youtubery, který znám. Oh. Mám s nima fotky. Máš fotky s nima, teda. Mě chybí ale jenom vedre. Vedre ti chybí? Jo. A nemáš ho už dříve než ká? Nemám. Nemám. Ani já. Ne, je ten vedre. Já. Má tam plno? Jo. Ne, on už skončil. Už skončil? Tak příští týden v Brně. 3, 2, 1, 3! Tady už to končí. Však konec a jede se domů. A jede se domů. Bylo to super. Jo, bylo to velmi dobré. Poslední písničky. A dáme Anička. Ani mluví. Pojď se náma. Ale. Ahoj všichni. Já si to tady moc užila. My taky. A děkuju moc, že jste to dneska použili. Bylo to super. A to se dobře. Krásný vlásky. A už končíme. Zase za týden. Ahoj.